Tady Lordy, vítám vás u dalšího dílu ze série Batman Arkham Knight. Jak jste si všimli, tak bohužel se mi to tady neuložilo tak jak mělo. Takže musíme tohleto bohužel celé vzít znovu. To se dá udělat. Dobré. Takže já jsem chtěl teda udělat úvod, nevadí, ten nám tady do toho bude kecat, nevadí. A v minulém díle jste teda viděli, jakým způsobem se to dá udělat ten jeden, bohužel to musíme udělat znovu. A každopádně, a jak říkám, toto je 40. epizoda, takže bych se pohl, takže bude hodinová. Ano? Tak, ještě jsem chtěl říct jednu věc k tomu celému, a sice... Tak pojď za mnou. Pojď. Pojď, pojď. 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 Jo, pojď. No, jak se tam prokutá ještě z jiné strany, tak tu bychom měli jedno. Everything is in hand. We're done, Crane. I owe him. We had a plan. He is going to suffer. He is going to die. To Arkham Knighta očividně. You can't stop me. You're gonna die down here, forgotten in the dirt. Tak kde vyleze? Potřebuji dostat sem. You won't hide from me. You can't touch me. I see you. OK, tak pojď za mnou. Jsi tak hlupej. Tohle bude. Ježišmarja. Jo, asi byl tak rád, že se nám tam to povedlo. Pojď. Jo, pojď. Druhý damage. Uf. Tohle to jde. Jasný, výborně, jsem rád, že mě můžeš zranit, tak si za mnou pojď, když jsi tak chytrej. A nebo já tebe. Co to je za sráče tohleto? Ježišmarja, tady se dokonce ještě otáčí, to si děláte srandu. To si děláte legraci, ne? Ze mě. Pojď. Ne, ne, dořítit. I didn't want it to end like this, Batman. I kind of hoped you put up more of a fight.
No, každopádně mě se to nějak divně seká, takže já to tady pauznu, podívám se, co se děje a pak vám pak se vrátím. Dobře, takže nevím, čím to bylo, na videu to ani vidět nebylo, takže zatím to vypadá OK. Každopádně potřebujeme ho dostat do té poslední. Takže... Pojď, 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 jeď, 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 Batmobile. Jo, jasný, jasný. Vole, nenarazí do toho, nenarazí do toho, dobře. A mě si to hlídej. Hlídej si to, do díry. Ne! Proč se tam vždycky tak stupidně zasekne? Ježíš Maria. Bla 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 bla, na ty tvoje keci není nikdo zvedavej. Dej si odchod. Čo, proč se tam vždycky kurva ale tak debilně zasekne? No já budu muset hod prostě to udělat tak, že... Nepojedu, jak říkám, tady to ovládání to Batmobilu je místy značně krkolomné. Kde seš? Vylez. Výborně. Výborně, jo, tak si daří. Ale... Já si myslel, že tam ta byla nejhorší. Jak vidíte, on si to tady dělá, co chce. Poles, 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 poles. Potřebuje primárně dole, ideálně dole. Dole, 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 dole. Výborně. Pojď, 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 pojď. Ne, sakra práca. Musí se to zrovna otočit. Look at me while you die, Batman. Look at me. Je zase mise, jo. On si tady na mě zmetek prostě na... Jo. Jasný. Doufám, že tě mám za prdelí. Jo, mám. Mám. To je dobré. Jo, ale tohle není dobrý. Ne! Jo, pojď, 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 pojď! Ne! Sakra! Proč vždycky to musí být natočený tak stupidně? Jo. To je prostě... Já jsem měl tohleto šílený udělat jako první. Jo, jede. Pojď, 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 pojď. A teď jedem. Teď, kdo mi bude nic říkat, budu se soustředit. No a jsem zase prdej. Já to prostě bez toho boostu nedám, takže... Já chci vědět, kdo, co to je za kreténa tohleto, to není možný, to není možný. Já jsem tady, pojď si pro mě. I'll find you.
Pojď. Tátore. Jo. Sir, I've remotely disabled the door lock. Might I suggest you leave? Aha. Jo, tudy. Tudy. Není možný toto. No way out. I did it. Cornered you. Done what no one else could. All these years, all your enemies. But none of them understands you like I do. You think Crane found Oracle on his own? I'm the one who told him about Barbara. Me! I told you I knew everything about you, didn't I? Don't worry, Bruce. I kept some secrets to myself. Ja. To si... To jako myslíte vážně? Jako myslíte vážně? Tak skvělý. Takže nejdřív zabijete Barbaru, pak necháte umřít Poison Ivy a teď mi ještě skurujte můj Batmobil. To nemyslí vážně. Tak jo, bye bye, brachu. Sloužil si dobře. No, co už. Každopádně. Co jsem se díval, v této lokaci jsou Ridleyho trofeje. S touto, kterou jsem právě teďka sebral, tak prý je problém, že se k ní nedá dostat poté, co opustíte tuhletu malou lokaci. Do celého toho komplexu s Arkham Knightem se dostat dá akorát jinou přístupovou cestou, takže doporučuji opravdu tuhletu trofej nepřehlédnout a sebrat. Jo, je to samozřejmě důležité. Co psali, tak tvrdili, že je možné veškeré Ridleyho trofeje sezbírat i po ukončení celého hlavního příběhu. Jo, což je dobré, ale já osobně bych chtěl, než půjdeme na finále, než půjdeme konfrontovat Scarecrowa, tak bych osobně chtěl to udělat stylem. Thanks for the advice. You trying to be funny? Hey everybody, I think he's trying to be funny. So, you still want to be funny? You can't hurt me. You know that, right? I can do whatever I want. Nobody's watching. It's just jasný. Fish to, dokecej se.
Mečoun, nemůžu. Tak berem tohle. Druhý mečoun. Třetí. A čtvrtý. Tak. Žádný mečování nebude. Mečouni jední skurvení. Vážení mečouni, já na vás kašlu. Mečouni máme rád pouze ryby, upečený a s dobrou přílohou. Což vy nejste ani jedno. Děkuji. Get me out of here, Batman. We need to get Scarecrow. Turn around. Who are you? You really have no idea. Do you, Bruce? Jason. But you're dead. Let's not fall out so here, Bats. I might have told you a teeny tiny little lie, but come on, look at the boy. You did good. We did good. You should be proud. What's the matter? Lost for words? I expected more. I'm hurt. Joker sent me the film. I saw him kill you. Don't you dare lie to me! How long did you wait before replacing me, huh? A month? A week? I trusted you! And you just left me to die! That's not what happened! You always told me, Bruce, focus on what I want to achieve, and it'll happen. You wanna know what I want now, huh? I want you dead! You can't hide from me! I will hunt you down! Jason's taken a sniping position. I need to get close. Take him by surprise. No to si děláte prdel, ne? Takže Arkham Knight je Jason Todd? No to mě poser. You won't win. Not this time. It ends for you, Dark Knight, right here! Jason will see me coming. I need to get directly under his vantage point to take him down. Co? I need to get closer before taking Jason down. Soudně teda nechápu, co se po mně chce. Ale jako dobrý. Joker made me hate you, but you let him do it. Jenom jeden. Ale... Já se omlouvám teda, že k tomu nic neříkám, ale tohle je... Brainfuck jak hovado. To myslíte jako vážně? Znamená... On mu Joker musel totálně vymýt mozek. On teda Joker... poslal video, který bylo sfalšovaný? Aby si prostě Jason myslel, že ho Batman opustil, že se na něj vykašlal?
Or did you just look for a replacement? Já tohle teda nechápu jako. No ty vole, no nic. Takže máme sem dostat za záda. Me. Come out. Face me. You owe me that. No, ale trošku jsem tady zmatený, teda co se po mně chce. You wanna know what Soka kept me? I was so close. Ne, Batmane, sakra, skrč se, děkuji. No, okej. Okay. Tam nemůžu, tam nemůžu. Sem můžu? Jo, OK. Takže z vršku. It won't be quick, Batman. You will suffer. Aha. Se k němu musím nějak přiblížit, ale... Jo, takhle. Dobře. Jason, I can help you. There's no helping me. You're not the only one with sidekicks. Go get him, Batman. No, tak. Give me a status report, guys. By the entrance, it's clear. Red Dragon's all clear. Good. Okay, keep it together. Don't let him get it. Takže moment, kolik jich tady teda máme? 6. To znamená... Si vezmu disruptor. Amo, amo. Tohle radši neškodníme. A... Tohle je ten. You can't beat us, Batman! We've got the Knight on our side! I bet he's terrified. Us and the Knight. Signal's back! Dobrý. Tak tu by byl jeden dole. Nic, jdem se soustředit dál na zbytek. Takže. Máme tady ještě 5. Maybe he fell. Maybe Batman got him. You think he's here? Could be. Pojď na férovku je prostě rozmátím. Snad se to nezesere. Zesere. Zesere. Zesere, sto pro zesere. To musíme dělat na stilt. Pokud... Tohle není dobrý, to je naopak hodně blbý. Připukám snad, že za každou... Snad. Jo. Já jenom doufám, že... Jo, aha. So many chances to kill him. It's your fault Joker got to me. Míš tam, dobrý. Pojď, pojď. Ježíš, Batmane! Batmane! Děkuji. Výborný.
finally get to see you die. Tady je trofej, výborně, to jenom leží, dobrý, budíš. Pojď, dělej hlavně rychle nahoru, pod něj, výborně. Joker got to you, I know what it's like. Don't pretend to understand! You'll die in there, in pain. I need to escape through the shutter before the gas is released. Co? Co se po mně chce? Jo, aha, on stojí fakt nějakej plyn, no, super. This is justice. This is what you deserve. To není spravedlnost. No, je prostě šábnutej, no. Co už s tím naděláme? Vůbec nic. You're not the only one with sidekicks. Jo, já jsem nezvládl. Dobrý. Teď jde o to, jestli je vůbec. Bad idea. Jason will spot me. Jason will see me coming. I need to get directly under his vantage point to take him down. I trained these boys, Batman. I taught them everything you know. Report in. Where are you? Lower level looks clear. All clear on the upper level. Lower level looks clear. Okay, keep it together. Don't let him get him. Kam, ano, výborně, zase stoupání. Já tohle, tahle ta epizoda nebude zas tak úplně perfektně komentovaná. Nothing, Chris. Must be nothing. I saw something move under the floor. Could have been a rat or something. No. Bring it down. I don't care how. You broke my buddy's arm, said I'm bad. He didn't have the point, the airship concussion. What the hell? Man down! What's your location? Ground floor, middle of the room! Dolu, děkuji. Dal mě to ranu, nevadí. Absolutně nevadí. A já jsem chtěl toto. I got you covered from above. He's using smoke. Ještě. Deploying thermal power charge. I see him. Lower level. Že to bychom měli teda k tichému přístupu. Mizíme pod ten. Mizíme. Jasný, jasný, jasný. Všechno daj, všechno daj. Potřebuju. Tak tohle. It won't be quick, Batman. You will suffer.
Joker got to you. I know what it's like. Don't pretend to understand! You'll die in there. In pain. I need to escape through the hatch and the shutters before the gas is released. Co? Ale kudy? Kudy mám zdrhnout? Kudy pro boha? Pro boha, quick mám. Kudy mám zmiznout? Tam je díra. Vpravo je prostě díra, do které se musím nacpat. Výborně. Tak, ještě že tenhle ten speciál, ještě jsem tohleto vyhlásil za speciální epizodu, poněvadž tady se s tím budu tentovat ještě hodinu. Výborný. You're not the only one with sidekick. Scarecrow wants him alive. Well, the night wants him. Bad idea. I know Jason will spot me. No, výborně, vyřešený. Paráda, protože já prostě musím vylikvidovat všech těch šest debilů a pak teprve se k tomu můžu dostat. No, tohle to bude dlouhá epizoda. Tohle to bude hodně dlouhá epizoda. Ach jo, a uvidím, jestli semka budu, jestli tam budu dávat a všechny ty faily, ale... Kdyby aspoň ten Batman, kurva, dělal to, co po něm chcou. Šest armovaný. Pick up a signal here. Got noise everywhere. Searching for a lock on. Signal's gone. Damn it. Just like old times, right, Batman? Except for once in your life, it's a fair fight. No, upřímně vám řeknu, že tohle to jsem opravdu a opravdu nečekal. Čekal jsem kolokoliv. Ne! Výborně, výborně, Batmane, halo, nedělej píčoviny, děkuju. Zalez tam, děkuju, výborně. On si prostě vyskočí. Mně by se hodil ten Fear Multi Takedown, ale... Hej! Tak ale mě už to fakt hrabé, to snad není možný toto. This is where you die, Batman. This is where you get what you deserve. Vymať je všechny na jednu hromadu gigantických sraček, děkuji. Ještě někdo? Ne, výborně. Remote hacking device. Znovu. Výborně, nahoru, tak, že bych to teda zrovna chtěl,
Tam nemůžu. Bad idea. Jason will spot me. Bad idea. Jason will spot me. Výborně. Kurník, já se ale potřebuji tam nějak dostat, ne? Jo, výborně, tak tudy má. Proběhnu. Minule jsem to tady dal, tak teď si vezmu tu trofej konečně. Děkuji. Jak říkám, jsem se dá pak vrátit, ale vzhledem k tomu, že ji tady máme. Výborně. Joker got to you. I know what it's like. Don't pretend to understand. Jasný. Kde byla ta díra? Děkuji. Tak. I learned how to take a little pain, Batman. I learned from the best. But you can't hurt what you can't see. Optic deflection armor. Jasně, updateovaný armor. Use your eyes, Batman. Když nic jinýho, rozhodně vám můžu zmrvit zbraně. Dobře, můžu sabotovat dron, to řeší jeden problém. Dobře. To je další. A ještě kdyby náhodou nějakého idiota. Tak pojď. Haló, tady jsem. Ale to jsem nechtěl, Batmane. Slyšíš ty, že chtěl opravdu tohleto? Já teda ne. Děkuji. Aha. Mhm, dobrý. Když už jsem se sem dostal. Jsou v pozoru. Výborně. To jsme potřebovali. Pojď. A tobě to nestřílelo, že? Tobě to přestalo střílet. To potěší. To velmi potěší. No. Myslíte, že na vás budu čekat, až tam něco hodíte? Tyhle ty HPčka zase jdou do háje. Aby velice rád udělal. Ne! Tohle nechci. Nesmí na mě ani jeden už vystřelit. Výborně. Tady tohle to vypálí. Takže to asi už... Jo, toto nemůžu zalézt. Kolik jich tady zbývá? Jo, už jenom ten... Už jenom... Tyk. Ta... Jason Todd teda. Ne Dick, ale Jason Todd. Dobře. Kam on se dívá? Protože to je, jestli mě ťafne, tak je po mně. Jak po žabě. Pojď.
Pojď, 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 utíkej, utíkej, Batmane, utíkej. Jo, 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 jo! Stand down, Robin! Don't call me that! That's not who I am! Nejsem, kdo jsem já, neříkej mi tak. There's no escape. To si děláte srandu, že to má. I need to get out through the shutter before they release the gas. I'm not afraid of you, Bruce. You're not a legend to me. Samozřejmě, disruptor se mě nabíjí, aby to nebylo úplně jednoduché. Výborně. No a ty tady máš co? Tady akorát ty miliční krávoloviny? Jo. Dobrý no. Tak. Výborný, fakt výborný. To jsem přesně potřeboval, potom jsem celý život toužil. Další miliční ptákoviny. Který se tam asi nedostanu. Tady další trofej. Výborně. Tu už máme další. Jo, jak vidíte, když se za nima vydáte, některé se tady dají zebrat. Bez toho, aniž by vás to stálo krk. Tak, jenže mně se nelíbí jedna věc a to ta letěla někam do řitě. Já potřebuju vylikvidovat. Jsem to potřebovat zhora. To se točí jak čamrda. To vypnu jak dlouho, na 30 sekund. The drone sensors are temporarily disabled, but I can only hack one at a time. So the previous drone will be back online. Jo, to znamená, že vypnu jednu, musím ji zlikvidovat, zmizet. Když teoreticky za těma bednama by mě neměl být schopný. Jason will see me coming. I need to get directly under his vantage point to take him down. Jasný, výborně, děkuji. Děkuji opět za radu. Touch point. Dobrý. Znamená, jestli se nepletu. Mělo by to jít někudy tudy bokem. Asi teoreticky jo. No a to riskneme, když tak sypnem. Ne, tady mě nevidí. No, výborně, výborně. Výborný, výborný. Doufám, že teďka bude jenom ta finálka. This makes us even, Bruce. Že abych vám řekl upřímně pravdu, já absolutně nevím, nevěděl jsem, co tady mám dělat, proto to nám trvá tak dlouho, takže tahle speciální epizoda se nám trošku protáhla. Nevadí, teď už každopádně víme. Disruptor dobitý, takže tohle to si vyřadíme, to je výborný. Aspoň jednu výhodu to má. Jo, takže svítneme sem. Proběhnem to tudy. You won't win. Not this time. Zabereme si trofej, když už tady je. A you wanna know where Joker died, Bruce? Died.
Do prčic na bál, já se z toho podívám. Jo, tak tohle to jsem mohl využít. Výborný. Na jejich likvidaci, nevadí. It ends for you, Dark Knight, right here. To každopádně musím stihnout. Bych potřeboval, aby mě spotla tady ta potvora. Pojď, spotni mě. Výborně. Děkuji. Bychom měli vyřízenou. Tak, teď si dáme ten remote zpátky. I'm not your sidekick anymore. I grew up. Bad idea. Jason, ne, žádná bad idea. Great idea. To je bad idea, ty vole. Ty kokos. To mě z toho fakt poser. Já tam potřebuju rychle dostat. Rychle říkám. Ne pomalu. Joker made me hate you. I see you. Znič to! Výborně, no výborně, naprosto paráda, jak to asi mám udělat, mi řekněte, někdo. This is justice, this is what you deserve. Že on prostě, já buď můžu teda běžet, což je krásný, jenže já prostě tady tyhle ty drony, tyhle ty krámy, nejsem schopnej zničit s pomocí tohodle. To znamená, já ho můžu blindnout, proběhnout to a doufat prostě, že... To je asi tak všechno. Já teď si nic nenadělám. Můžu oslepit maximálně jeden. Necháme, ať mě ta lítající kravina spotne. Tohle to je fakt něco uchvatného. Pojď! Výborně, hodná. Hodná holka. Protože jak říkám, já s tím remotem jsem schopnej třeba vyřadit tuto. Ale to je tak všechno. No, výborně, konečně aspoň jednou se běhl tam, kam měl. Tak pojď, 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 hochu. Utíkej, šup, schov se! You won't win. Not this time. Výborně. Tohle je hluché místo. Výborně! Jo. I can still hear him laughing. He's still in my head. A už se prober, už doufám, že to je konec. Jo. You're Robin, Jason. You're not what he made you. Stop! Stop talking to me! Úplně vymakovaný. Ale úplně. You did this to me. I'm sorry. You left me to rot in that abandoned wing of Arkham for over a year. With him. It's not too late. We can fix this. Together. Můžeme to napravit společně. Není pozdě, můžeme to společně Alfred, napravit. It's... I found Jason. Excuse me, sir. I must have misheard you. For a moment, I thought you said that you'd found Master Todd. You heard right. My God, is he all right? No. No, he's not. No.
guess that's the end of the Arkham Knight. Tak máme to uložený. Tady tohle kretena v mojí pajici poslouchat nebudeme, spíš v Batmanově pajici. Nicméně, já se obávám, že už tu hodinu máme víc než dost. Takže, v rychlosti velice vám děkuji za vaše zhlédnutí, za vaše odběry, za podporu, kterou věnujete. Pokud se vám moje video líbí, sdílejte, lajkujte, komentujte, jasně, hned na to půjdem. A soutěžní nabídka stále platí. V popisku naleznete Facebookovou stránku, na kterou se, když se přihlásíte, tak budete moct vědět veškeré novinky, všechno, co se vám budu snažit chtít říct. A také tam budou občas soutěže a také hlasování o hrách, které budeme hrát. V pravém horním rohu naleznete odkaz na celý seznam videí s touto hrou, dohranou od začátku až do konce, včetně návodu na veškeré Ridleyho trofeje. Ano? Takže já vám velice díky moc ještě jednou a u dalšího dílu vás se s vámi na shledání těší Orly. Hard Rock Hallelujah.